Stali jsme se partnerskou prodejnou turnajů Prague Games a Czech Open. A tak na značky Unihoc Zone bude 20% sleva po dobu Prague Games a Czech Openu. Na ostatní značky taky něco najdeme, už máme něco ve slevě a eventuálně najdeme tak nějakou slevu. Bude se to stahovat na pásek a bude se to stahovat na nezlevněné věci. Věcí pak ve slevě tady máme spousta. Budeme se na vás těšit a proto jsme i změnili otvírací dobu. Otvírací doba bude pondělí až pátek, 10 až 18 a v sobotu 9 až 12. Budeme mít otevřeno i na Cyrila Metoděje, kdy mají všechny obchody zavřeno. My budeme mít otevřeno a budeme se na vás opravdu hodně těšit. Takže kafíčko. Thank you.